Příště na ně, vole. Hej, 9, 6. Budeš bys radši otočil. Ty dám. Pojďte taky hrát, pojďte ráboj. Tak, a koukejte se. Jak lemry. Se vzpamatovat. Čtvrté kolo u domácí utkání 4-2, jak utkání viděl trenér mužstva. Tak viděli jsme, že nás čeká těžký ten soupeř. Jehož Ačko hraje v neděli, tak byl posílený několika hráčema a měl vejškou převahu, ale připravili jsme se na to a věděli jsme, že musíme hrát po zemi a rychlejš a myslím si, že jsme byli celý zápas lepší a jsem rád, že to rozhodli střídající hráči a zase se ukázala, že máme silnou lavičku a jsem za to rád.